Doma je, no. Proč není Růmka? A proč, vole? Niterka mu vypisoval, kdy to bylo, nepamatujete si to někdo, jak mě tady píču z vole přišel vypisovat, ať zapnu PlayStation 5 prostě. Zapni ale PlayStation, vole. To jsou krámo. Kde bych ho vzal? Jen dál, dál. Posaď se u nás, kvatříčko. Magoři, vole, fakt, kámo. Magoři. Zbláznění, píčo, fakt. Na blázna, vidíš? Na blázna můžeš narazit aj u sebe v obýváku. No, tak jsme to dopracovali, píčo. Čau. Čekáme ještě na Michnárku teda, ale já už to asi odpálím, ne, tady. Můžem, ne? Já mám tady tequilu, kámo, koupil jsem dneska, abych jako na to navodil, vole, atmosféru, píčo. Tak já už to odpálím, já zkusím tequilu za šeginu, za tu dvouměsíční, jen tak na jazyček, kámo. No. Fascinující chuť. Chutná to jak ostrá Pepsi, kámo, nevím čím to je. Děkuji. Celý den jsem dělal na zahradě, kámo, já jsem dneska celý boží skurvený den rozebíral troubu, pičo. Protože u Michnárka chtěla vyčistit, co jsi vymyslela, koninu, víš? Je. Yeah. Tak jsem musel, vole, kámo, rozebrat troubu, protože si ji chtěla vyčistit, vole, tak jsem musel, kámo, odpoledne rozebírat troubu. Tak jsem to udělal, no. Zrychlené dodání, už funguje to ještě ten e-shop, kámo. Jak se to jmenuje vůbec? Ježiš, to fakt funguje, kámo, ten shop ještě. Oni to zase a teď už ho mají jak, kámo, teď už mají jaký natuněný, ty píčo. Teď už mají, vole, takový to, vole, to není taká jebka, co mám já, vole, toto už je hodně natuněná, kámo, pičovina. Ale nemají tu zrychlené dodání, to mě mrzí. Mají dodací lhutu za 4 až 6 dní, no, škoda, že jsem musel čekat 4 až 6 týdnů, píčo. Takže to je trapný. Jak tu není zrychlené dodání, tak já to nechci, vole, to je trapas, to nemám zájem bez zrychleného dodání. Budeš můj nový kamarád, hej, za kilo, jo, kámo, klidně. S tebou aj vyfotím na svatební fotografii. Jak se máte vy, zmrdí, máme víkend před sebou, víkend samozřejmě bude chcát, že jo? Počkej, kámo, to je nějaká pěkná. To je úplně veselé, víš? To si představuji, jak žeru ty tacos, pičo. No dívej, má chcát, kámo. Má chcát jak piča. Čum na to. Yeah. No jo. To je ono, ty vole. To je ono. Tak už umřem na to, no. Dodělal jsem seminárky, podobné kundoviny. Máš dobrý život? Máš se dobře? Taky bych se chtěl mít tak dobře, jak ty. Dodělané seminárky, všecko hotové. To bylo fajn. Já čas žádné nedělám, ale aspoň nebude vedro, přesně tak. Bude dobře. Bude dobře, bude pěkně, bude chladno. Já mám rád, když v noci, kámo, chčije, to je nejlepší. To si vždycky otevřu okna, vole. A když chčije, kámo, tak nelítají brouci, že jo, takže ready, můžeš si otevřít, vole, můžeš se parádit v okně. Je to jedno, brouci nelítají, takže je to chill prostě, můžeš se, kámo, vystrčit prdel z okna, je to dobrý. Žádní hmyzáci. Včera jsem tu, kámo, přijel komára, normálně židlou jsem přijel komára prostě. Tady vletěl ten píčus a sednul si na zem a já jsem si ho nevšiml. A já jsem se odsunul a normálně jsem ho tím kolečkem přejel a zůstal tu jenom prostě krvavý flek na zemi, vole. Když jsem to drhnul a bylo to hnusné, měl tam nohy, vole, prostě ulámané, fekál jeden malý zasraný, vole. Jsem taky ještě neviděl, kámo, aby si komár sednul na zem, prostě. To je pro mě novinka, jako.
U otevřeného okna se mega dobře spí v létě. To bys nesměl mít dementní sousedy, no, kámo. Tady, vole, tady prostě nemůžeš spát při otevřeném okně, protože bys musel stávat třeba v 6 hodin ráno, protože prostě tady, vole, v 6 hodin ráno zazvoní budík. A aktivní matky, vole, vypustijou ty své malé vaginální skřety, pičo, tady před ten barák, vole, a jede to tu až do 5 do večera, vole. Mami, mami, dívej, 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 dívej! Seru, vole. Zariglované a neslyším, vole, ale jakmile si otevřeš okno, pičo, konec, skončíš. Nedáš, neuděláš nic. Zlatá dědina, ty pičo. Zlatá dědina, vole. Můj budík zvoní od 3.30 do 5.00 po 10 minutách. Tak si normální, kámo. Víš, že přerušovaný spánek vůbec není zdravý, ty pičusy. Máš se vyspat. Do růžova, vole. A ne přerušovaný spánek, vole. Ale já když jsem stával třeba do školy nebo do práce, tak já jsem stával třeba v 7 a dával jsem si budík vždycky na 6.45, 6.50, 6.55 a na 7, vždycky po 5 minutách. Abych si vážil toho spánku, víš, jsem se vždycky zbudil a říkám si, tak, dobré, ještě 6.45, tak ještě můžu chvíli poležet, ještě můžu chvíli poferit. Bylo dobré. Kolik to může stát, vole? Letenky do Mexika, sombrero grande tequila. Letenky do Mexika. Co to stojí, pičo? Yeah. No to ne, kámo, to je nějak hodně peněz, vole, to máš jenom za letenku, víš co? Dej pokoj. V září až, si normální, já chci už teď? To je všechno plné, nebo co, jako? Jo, normální cena, nejlevnější letenky. Aha, dívej, to se dá. To je dobrá cena, vole. A jak to, že cena letuje 14 tisíc, vole, když tady to máš za tisíc? Jo, plus 1400. Tento let je dražší. Tak kde jste vzali tu cenu 13 800, vole, když tady žádná, jakoby, není za 13 800, WTF? Kde jste na to přišli, pičo? Já to v tomto neumím vůbec hledat, kámo, já jsem nikdy nekupoval letenky. Mně to vždycky přišlo hrozně složité, vole. Kupovat letenky, pičo. Stejně jak, vole, třeba, kámo, když jedeš, vole, vlakem, tak prostě přijdeš na nádraží, sedneš si, vole, na nástupiště, počkáš na vlak a ten vlak přijede a jedeš pryč. A na letišti, vole, přijdeš, vyhodijou ti pití, vole, prošacujou tě třikrát, ti strčijou prsty do prdele, jestli tam nemáš něco schovaného. A až pak můžeš letět. Já nevím, proč se to tak jako řeší, kámo, prostě, piče, vole, ve vlaku se taky dá napáchat paseka, jak svině, vole. Prostě, víš co? Tak když někdo vyhodí vlak do vzduchu, tak je to jedno, ale když někdo vyhodí letadlo do vzduchu, tak je to velký problém, nebo co, jako, vole? Karlo incident, no já si myslím, že to je, vole, otázka času, kdy budou aj ve vlaku prošacovávat, piče. Vyhodí deodorant, se mě nestalo nikdy ještě. Vždycky vyhazujou pití, vole. Teďka minulý rok, když jsme letěli, kámo, do Španělska, pičo, tak jsem musel, vole, tam před nima vypít petlahe v toho, vole, pití. Protože mě to chtěli vyhodit, tak já jsem si řekl, aha, tak to ne, vole, protože jsem si koupil tam kolu, víš, takovou tu půl litrovku. A oni, že mě to vyhodí, jo, víš, že tak to ne, v žádném případě, tak jsem to tam do sebe vyklopil. A pak se mě chtělo hrozně grgat, víš, před tou security, vole, ale jsem nemohl, protože prostě... To by bylo neslušné, tak jsem tam dělal před ním a... Škudli, Roman, kámoček, víš, kolik stojí půl litrová kola na letišti, ty pičo? Oni se tam hrozně tvářejou, jak to je levné, vole, to duty free, ani piču, vole, to je drahé jak svině, vole. Úplně nechápu, a hlavně nechápu, proč si nemůžeš vzít do letadla vlastní pití, prostě. Proč si jako nemůžu vzít do letadla vlastní pití, co tam je jako za problém s pitím, prostě. Víš, v čem je problém? Že když si do toho letadla vezmeš vlastní pití, tak oni už ti nemají jak prodat to svoje předražené pičo za 100 korun na čtvrt litra, vole. Kokoti, vole.
Nejvíc se mi líbilo, když jsme letěli zpátky, vole, tak jsme si chtěli dát něco k jídlu. Hej, ale všechno. Na cokoliv, na co jsem ukázal v tom menu jejich palubním, říkám, hej, tohle chci k jídlu prostě. Že to nemáme. Aha, tak mi dejte třeba toto. No, to taky nemáme. Aha. Tak mi dejte třeba, nevím, co máte, vole. No, nic nemáme, vole. No, tak nemáme nic, pičo, a za čtvrt hodiny lezla, vole, a prodávala voňavky a hodinky, kámo. Říkám, super, vole, tak jako... Prodáváte hodinky, pičo, voňavky, vole, a nemáme co do huby, kurva. Pecka, díky moc, vole. Se ještě takové ty skurvené hodinky, víš, takové ty úplně jebky nějaké, prostě od větrošů, pičo. Úplně, no, hodinky, dobré, dobré, vole, kam, kdo si v letadle koupí hodinky do piči? Čau, Orkonošu, doufám, že jsi přišel podpořit trochu, protože je tu dneska mrtvo úplně. Vůbec se mě to tu nelíbí dneska mezi váma. No, prodám hodinky, pičo, to víš, že jo, vole. Však to normálně mi řekl, hned mi řekl do huby, vzal do ruky, hned mi řekl do huby. Počkej, já to najdu. Normálně vzal do huby. SS ještě, SS style, ještě starý SSácký. Kde to tam napsal? To samý, nebo Bentley, no. SS style, normálně SSácký, německý starý. Jo, jo. SS style, SS. Vidíš to? Normálně mají chromogram, víš co? Mají seriový číslo, normálně bomby, víš co? I dáš je vzal do ruky, on má hnedřek do huby. Kámo, taková vychrtlina, pičo. Ten typek váží míň než já, ty vole, a to je co říct, kámo. Hej, vykládal jsem vám, jak jsem, když jsme teda u těch letenek, vole, u těch pičovin. Vykládal jsem vám někdy, jak jsem kupoval marihuanu u španělských gangsta Nibas, vole. To je taková sranda, pičo. Já jsem se na to teďka nedávno vzpomněl, protože já jsem objevil tady tyto dva náramky a já jsem je začal nosit na ruce a já jsem ty náramky dostal od toho černocha, od kterého jsem kupoval tu trávu tam. Já už nevím, proč mi je dal. Ale prostě jsem je začal nosit po roce, vole. Ani nevím, po jak, nebo po dvou rokách, já už ani, po dvou rokách, ty pičo, po dvou rokách. Normálně jsem od něho koupil trávu a týpek mi říkal, a vem si náramky, pičo. Tak dík. No dík, že pěkné, vole, víš, také rastafácké, kámo. Už můžu normálně, teď už můžu chodit normálně říkat, že jsem z Jamajky, že mamka, mamku na Jamajce, víš, že mě zaplatila. Tráva, náramky zdarma, ideální nákup, vole. To je úplně něco jiného než u nás v Česku, chuťově, poctově, no to víš, že jo, ládíku, pičo. Tady máš pravý S, a tady je, o, SS style, SS. Prodám tyto plně funkční kopie hodinek Breitling of Bentley, a ještě Bentley, však to jsou ty starý, SSácký ještě, německý, jsou úplně nové. Cena včetně zásilkovny, kámo, za 1100, ty pičo. Breitling of Bentley. Paní inženýrka, to je něco. Tak, a je to. Auto má z Tuzexu, peněz jako šup. A je to. Aspoň konečně budeme moc přistavět. Tak. Klasický páteční litříček. Tak. Pěkný pátek, ty magore. Konečně někdo se obětoval taky. A teď, když mě pošlete ještě 100 korun, tak si můžu koupit Breitling of Bentley, normálně starý, ještě SSácký, SS style, SS. SS style. Takže kámo, ještě kilo a normálně mu píšu, vole, tady, a normálně mu píšu, že chci a že se ho zeptám, a jestli mají chromogram, protože když já jsem kupoval hodinky Breitling of Bentley SS style, tak jsem přišel a chlap normálně gadže vzal do ruky a hned mi řekl do huby. Tak mu to řeknu do toho telefonu normálně, že gadže vzal do ruky a hned mi řekl do huby, hned, jestli mám certifikát
opravosti. A chromogram, tady mají chromogram, jasně, Orkonošu, ty blázinku. Tak já si to tady označím, děkujeme za tu tisícovku, děkujeme moc. Už já vám ukážu, co jsme koupili dneska, počkej, já vám to mají vemu do ruky a hned vám řeknu do huby, vole, počkej. Dívej se, normálně... Já jsem vůbec nevěděl, že to existuje. Míša na mě čuměla jak na debila, vole, že jak je možné, že to neznám. Cože? Tak. 125. Správně. Tak to je víc. Vybili za ty německé. Máte k tomu správný přístup? Kupuj to. Kupuj to. Breitlingov Bentley, já tam zavolám a zeptám se. Hej, normálně zdi, co jsem koupil. Já jsem nepil. Nenadechal se nic, ne? Ne. Tady jo? Já ne. Já nevím, a kdo jste? Tady máš na ty hodziny. No děkuju, já šetřím teda na auto, ale já si koupím aj ty hodziny. Já na něho udělám renkol, kámo, udělám srandu. No já si to vidím poprvé v životě tady toto. A ještě se dělá, vole, Blue Lagoon, piña colada, vole, kokotiny, hej, já na to čumím, říkám, ty píčo. A víš, jak se jmenuje ta firma, která to dělá? Le Coq. Ta firma se jmenuje Le Coq, píčo. Prostě čura to. To jmenuje se Le Coq. Prostě Le Coq. Mám mu zavolat, kámo, na ty breaklingy, fakt. To se nechce dělat. Zas bude, vole, to propal nějaký, píčo, s tým. Tak možná, když se pořádně nakalím, vole, tak mu potom večer zavolám. Zeptám se ho, jestli to má chromogram a SS style. Počkej, já si naštuduju, co on říká, ten Cigoš. A někam si to zapíšu. A pak to tam všecko na něho zkusím vyvalit, jedno po druhém. Máte certifikát? Kdo tam napsal? Já vím, Orkonošu, že to je málo, to já mám jenom tak do počtu. To já mám ještě na účtě bokem, ale tak kdybych si tady dal, vole, donate goal, pičo, 500 000, vole, tak mě každý ukáže takto, víš co. To jsem neměl říkat, já se s váma loučím, ahoj. SS style, ještě starý. Můžeš to? Doma mají chromogram. Můžeš to? Mají seriový. Kamu, co je chromogram do piče, ať ze sebe neudělám zase jako úplného idiota, víš co? Chromogram. Co je chromogram, pičo? Chronogram. Latinský nápis, v němž číselný součet všech písmen dává datum. A on řekl chromogram, ale. Můžeš to? Doma mají chromogram. Víš to? Mají seriový číslo. Doma mají bomby. Doma mají bomby. Ty dáš je vzal do ruky, on má hned do huby. Tak. Máte certifikát? Tomu musím říct hlavně. Tomu musím říct, že jestli si myslí, že to půjde prodat potom, protože minule, když jsem kupoval stejné hodinky, tak jsem to dnes do zastavárny a gadže je vzal do ruky a hned mi řekl do huby. Říkám, co to je? Víš co, Gonda, tomu taky řeknu, však víš, ne, který Gonda, však ten tam. Však ten. Ten Gonda, však ho znáš. Z Chromovej spíš. No. A si točíš, padělkama neotočíš nikdy. Nikdy. To se zeptám, jestli s tím jde točit, že padělkama neotočíš nikdy. Ty, jak by mohly být lovačky, když je takhle vidíš a cítíš ten stroj, když s tím ty jdeš, že je natahuješ. Lovačky nikdy nemají sobě more magnety, aby se natahovaly, mají baterky, nezapomeň. Baterky? Má pravdu. Originálně jsou natahovačky a nemusou automaty, už na to nezapomeňte. Na to nezapomeňte. Už si někdy držel v ruce bomby? Bomby? Proč je donate goal na auto a ne na procesor? Ten procesor tě bude živit. Já jsem zvědavý, jak mě v lednu ve sněhu povezeš na procesoru do obchodu, vole. Už se těším, až mě svezeš na svém novém procesoru. Kolik to jede ten procesor, prosím tě? Já nemám auto, pičo! Chci vůz? A procesor, kámo, kdyby to šlo jenom o procesor, to musíš celu.
základovku, chladiče, do piče, všecko vyházet, vyměnit, nové dát. Už jsi někdy držel v ruce bomby? On ví, co mluví. Kámo, ale kde je ta ženská? Jako do piče. Je 9 hodin, vole. Ty vole, to je drzost. Kámo, ona tam normálně drží v ruce bomby. Ona tam normálně drží v ruce bomby. Já tam přijdu a jej říkám, tak dělej, kde jsi, ne? A ona tam stojí a dělá. Mně nejdou nalepit řasy. Já tam nejdu. Mně nejdou nalepit řasy. Proč si je lepíš, když to není vidět na té kameře, Ježiši Kriste, každý pátek to řešíme. Já jsem měl být gay, si myslím, podle mě. Poznaj se za ruky, že to má chromogram. Od auta Bentley? Rozumíš, mají tam rád. Kolik ti řekl frář, že jste? 30? Mně se líbí, jak se u toho tváří, kávo. Počkej, já ho udělám, jak on dělá. Počkej. Od 35 nahoru až do 790. To víš, že jo, ty vole. Kolik? Co? 790. Kámo, to bych chtěl vidět, kdo to koupí. Hodinky, kámo. Já teda nejsem nějaký jako člověk, co by nosil hodinky, jo. Já jsem v životě snad hodinky nenosil, jediné hodinky, které jsem nosil, vole, tak pičo, Xiaomi, vole, pásek na ruku, abych věděl, kolik jsem ušel kroku, jo. Ale kolik stojí Breitling hodinky Bentley? Breitling for Bentley, koupit na chromogram to má chromogram, ty pičo, jsi normální? To ti aj uvaří ty hodinky, pičo, nebo co? SS style SS, vole. Čum na ty cenovky, kámo. Které jsou nejdražší, jde to nějak seřadit tady? Seřadit cena se stupně. Tak to není moc se stupně, ty pičo, Breitling of Bentley. A co na tom stojí jako 3 miliony, kámo? Full of diamonds, a jo. Ty vole, nevím, no. Kámo, a i kdybych byl jako milionář prostě, což jako je velice nepravděpodobné, že se někdy stane, ale a i kdybych byl spíčený milionář, vole, a mohl, kámo, lusknutím koupit nějaký ostrov a vůbec by mě to nebolelo, tak bych v životě neumrdal 3 miliony za hodinky prostě. Toto radši pošlu třeba, nevím, na chudáky, jako jsem já, vole. Prostě to už je vyloženě tak jako na sílu flex, vole, že prostě pošleš někam 3 miliony na hodziny, vole. Rolexky stojí víc, no ale Rolexky nemají feed, vole, z Bentley, víš co, takže... Co je toto, kámo? Nahání cikání na kolech. Hej, on má párno. To mi teďka doporučil YouTube, jo, mimochodem. Jen tak, aby jsme zůstali v obraze. Dík mrtka jak jeden. A co se tam bude dít? Hej, on má párno. Beru správně. Tím to točím, jdeš do vody. Jdeš do vody, vole. Pojď sem. Pojď sem, řekni jenom jednu věc. Pojď sem, řekni. Dělej, běhni tam. Kamo, co je? Utíkej, než napočítám do tři. Jedna. Ty mrtko, ty máš párno u sebe, bracho, má. Drachon má párno u sebe. Dík, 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 mrtka! Hej!
Buď normální. Máš perník? Nemám nic. Co teďka schovávám? Nic. Teď něco schovávám. Kamo, on je úplně špatný z nich, ale co mu je? Dik, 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 mrtka, on má perník. Čau, spíči, Pavle, zdar, co ty tady? Hele, na rovinu máš perník, mrtko. Na rovinu, mrtko. Má perník? Já nemám, řekni, že nemám. Zbiju ho, jestli mi založíš. Ty mrtko, skupina, okamžitě nám dej na pecku. Ty kružbe, to se normálně vyžveme. Já nic nedělám. Ty seš úplně větý, glume, vole. Glume? Tak ty seš úplně v píči. Nemáte si já dokuži. Ten je, ten má. Ale se chová normálně, jenom provokuješ, ty debile, potřebné. Ten má. Děláme prdel, ty debile. Seš úplně normální, bo. No, já ti se tam... Dik, dik. Udělej ještě krok a půjdeš do plnění. To je pešta, má stran. Mám stran, co to se to půl? Proč je klepeš? Ne, vůbec, vole, brávko, tady to, já ho znám, on je mrtka. Jo. No, už by nás, vole, hned čeho víš co? Jo. No, ne. Hej, poslouchej. Nech to mě bajk, nech to mě bajk, hej, kde je ta ženská, kámo, já přijdu a normálně tam ty řasy nalepím sekundiákem, aby nemusela každý pátek se tam s tím otravovat, piča. Bych nemohl být ženská, kámo, fakt. Bych nemohl. Ty vole, to než někam, vole, dojdeš prostě, tak už je zavřené, vole. Vem si, že si prostě ve 2 hodiny řekneš, a jo, jdu do obchodu a dojdeš tam, pičo, o 10:30 večer, vole. Protože nejdu nalepit řasy, vole. Blázinec. Tady Mexiko, vole. A to se tam patla s řasama, které ani nepůjdou vidět. A každý pátek to můžu vysvětlovat, každý pátek. A to je, víš, jak by řekla moje babička? To je jak hazet hrách na zeď. Románku. Furt dokola. Buď rád, že se slečna snaží a bude z ní kočka. K čemu? Já ju mám rád, bez nějakých vymožeností, vole. Bez Bluetooth, bez infračerveného portu, já to nepotřebuju. Na kameře to vidět stejně není. Takže to je zbytečný. Víš? Házet perly sviním, tak. A jak to říká, počkej, moje babina říkala, ty vole, ne, to říkal můj děda. A jak to bylo přesně, ty vole, a teď si musím vzpomenout, abych to neformuloval špatně a nedal vám špatnou radu do života, ty vole, počkej, to bylo... Něco se slepicou, která nešuká, nebo něco takového. Počkej, ty vole. Nešukané slepice kdákají vždy nejvíce, přesně tak, takže pokud na tebe křičí nějaká žena, tak ji řekni, jo, tebe nikdo nešuká, co? Romane, ať tě nechytí četníci, přesně tak, a ty fusy, Romane, máš to zapsané v občance, vole? Máš to zapsané v občance? To mě říkal Romane na ferovku prostě, že si mám fusy zapsané v občance, že prostě, že to nemůže být. Že nemůžeš chodit s fusama, aniž by se měl zapsané v občance.